začátku. Mačka Suchá říkala, že v pondělí vám pošle specifikaci k tomu jejímu předmětu a teďka bychom mohli udělat takový diskuzní vstup k předmětu aplikační seminář. Aplikační seminář je na KESKu asi 7 let. Cílem toho bylo dostat do magisterského stupně nějaký model, který by umožnil nejenom teoreticky bádat, ale i zkoušet si některé praktické aplikace v praxi. První rok ten kurz byl volitelný, to znamená, zapisovalo se asi jenom 15 studentů, tehdy tam vznikalo info, asi infokon jako konference, jako formát vznikalo, řekněme, 5-6 lety. Poté po nějakém otestování jsme si řekli, že jo, že to nějakým způsobem dává smysl zapojit do celého toho kurikula. Nicméně určitý posun tam jde vidět, nebo aspoň já ho vnímám. Byli na začátku, řekněme 5-6 lety, naším cílem bylo, aby ti studenti společně s námi vyvinuli v rámci aplikačního semináře co nejlepší inovaci. Aby prostě na konci byla nějaká hmatatelná služba nebo produkt. Aby prostě jsme mohli světu ukázat, podívejte se, to jsme my, Kiskáči, a toto je to, co jsme za rok dokázali. Teď mám pocit, že se to trošku posouvá k tomu, že nám stále jde o ty inovace, ale víc nám jde o to, aby z vás se stali ti inovátoři. To znamená, ten cíl je důležitý, ale ta cesta, ten proces je ještě důležitější. Tak jak jsme to posledních pár let dělali, tak jsme hodně tlačili na výkon, na projekty, ty týmy šly hrozně rychle do exekutivy a vyvíjeli ty projekty. A tam bylo vidět, že když je to roční projekt, jo, pardon, někteří možná budou se dočítat, o čem mluví, že? Omlouvám se, jsem se do toho tak zabral. V rámci magistra máte aplikační seminář 1 a 2. Řekněme, jak to bylo dřív a řekněme, jak se to posunulo. Dřív to bylo tak, že na začátku semestru, tedy teďka v těchto dnech, jsme odjeli někam do Křižanova, tam jsme se bavili o tom, co jsou inovace a co se dá dělat a co je ta změna a co je zatlačení na nějaký inovační rámec a co můžeme dělat. Ti studenti vytvořili nějaké 3-6 členné týmy, Křižanově si definovali, co přesně udělají, definovali si monitorovací indikátory, tedy, že vytvoří nějaký web, který bude mít tuto cílovku, bude plnit tyto cíle a monitorovací indikátory je, že do 8 měsíců bude mít denní návštěvnost 500 unikátů za den, že se k tomu udělají 3 konference a že budou mít 4 nějaké velké mediální výstupy. A hned jako dělali z toho Křižanova, tak dělali nějaký desk research, dělali si tomu nějaké jako výzkumy, jestli už ve světě náhodou něco podobného nebylo, ale už se jako vybrhali do toho, že už se vymýšleli to logo, a už ty claimy, a už jako by vytvářeli do 14 dnů grafiku toho webu. A tam bylo vidět, teďka to tuším, že to říkal František na obhajově toho kursu minulého, teda ta obhajova byla teďka ve středu, že teďka si to František neříká, tak pardon, že jsem to vkládám, ale do pusy, že mnoho těch týmů doplatilo na to, že si neuvědomilo, že to není sprint, ale maraton. Že ten projekt je roční a že tu energii, kterou do toho dají, tak musí si nějak jako rozvrstvit i z hlediska procesu. Že není úplně nejlepší mít do 14 dnů hotový web bez toho, aniž by vše prošel nějaký marketingový výzkum. Bez toho, aniž by se o ně bavili s těmi uživateli, jestli tu službu vůbec chtějí a jak ji chtějí a jak ji jako používají. Že vlastně jsme se vytvořili v hlavě v tom Křižanově, že to je ta věc, to je ta inovace, kterou všichni potřebují. A teď to do nich jako natlačíme. A to bude tehdy jsme poznávali, až když to jako všechno bylo, a už jsme se ho snažili někdy třeba v únoru, březnu, dubnu tu službu spustit, že ono to tak jako úplně není, že ty lidi to vlastně jako nechtějí, nebo to nezvládají, nebo nemají ty kompetence. Až se nedošlo tam k tomu designování z té strany toho týmu tak, aby to ta věc byla smysluplná, účelná a užitečná. Tedy projekty nějakým způsobem byly naplňovány. Teďka z těch 10 projektů, které jsme ve středu nějakým způsobem hodnotili, tak 3 projekty byly velmi dobré. Byly to projekty Mimo školu, Sherbrary a Mystery Shopping, Mistři. A ten zbytek byl takový, že to dopadlo, ale ty lidi jsem tak jako cítil, že jsou tak jako velmi rádi, že to skončilo. A když jsme se bavili, tak co vám to dalo, a co jste se jako naučili, a jaké znalosti a dovednosti. A často jsem měl pocit, že ti lidé se stali spíš jako administrátory toho projektu, že tak něco jako dělali a věci outsourcovali, aniž by šli do hloubky. Když jsme se bavili, tak rozumíte tomu, kdybychom vám teďka řekli,
půjdete na konferenci o tom vašem tématu jako vykládat, tak jaké téma si teďka zvolíte? A nevěděl, což mi připadá, že je velká škoda. Cílem není, aby tady vznikly úžasné projekty a weby. To není podle mě naším, my nejsme akcelerátor, že jo? My nejsme nějaký jic, který se snaží s vás dělat jako firmy, ale spíš, aby z vás se stali jako ti inovátoři, to je jako to Stanford heslo. Inovátoři, ne inovace. A my se teď jakoby pokusíme se jakoby spoučit a ten proces jako zpomalit. To znamená, že stále jedeme do Křižanova. Víte, že jedeme do Křižanova? Jedeme tam, kdy tam jedeme? 5.6. Ale bude to pomalejší, budeme tam něco probírat a to, co se tam třeba rozhodneme pro nějaké téma, není už na 100% dáno, že to téma v tom týmu budete dělat celý rok. Jsou tam dány další nějaké kontaktní body, kdy si budete dělat nějaký výzkum, budete se o tom bavit s lidmi, bavte se a třeba za měsíc se setkáme a znovu si řekneme, a jo, je to ta věc, je to opravdu to, co chcete dělat, můžete dělat, jsou to ty lidi a pokud ano, tak pojďte do nějaké iterace a pojďte to dále vyvíjet. My teďka celkem intenzivně komunikujeme se Stanfordem a s nějakým svou D-School, svou jako design thinking metodikou a snažíme se od nich přebrat to, jak oni vyvíjejí a designují ty projekty, že snažíme se převzít to nejlepší, co oni dělají a pokusit se to teďka implementovat do Atlasu. Řeknu vám teďka to jednodušší a to je proces. Proces je takový, že teda 4.5. odjíždíme do Křižanova, tam, prosím, pátý, taky třeba pátý, šestý, víte, kdy odjíždíme, ne to říjen, to je. Odjíždíme do Křižanova, kde celé 2 dny budeme se bavit o vizi, o vizích a o tom smysluplnosti některých kroků, které můžeme dělat, ale zároveň budeme probírat i nějaké procesní kroky od metod empatie, empatického výzkumu, po definování, prototypování, plánování. Prostě veškeré ty kroky, když chcete vyvinout nějakou ideální službu, tak co se dělá? Některé věci budou teoretičtější, některé věci si budete i zkoušet. Na konci jsme měli vydefinovat nějakou doménu, na kterou si nějaký tým jako opře a řekne dobrý, tak teď 3-4 týdny jsme říkali, tím se teďka budeme zabývat. Budete tam mít nějaké kontaktní touchpointy, že nám třeba odevzdáte do 10 dnů nějakou malou zprávu. Bavili jsme se s 6 lidmi na toto téma a řekli nám, prostě tak jak se to dělá. A někdy 7. listopadu se setkáme asi, když dám konkrétní termín, ale nevím, co je za ten 7. listopadu. Prostě to bude nějaký pátek, ideálně, kdy jsou tady kombináce listopadů? 1. a 1. 11. Já si myslím, že to bude v ten pátek, jo, tak už vás poprosím. 1. Bude to v ten pátek 1. Se tady potkáme třeba na 2-3 hodiny a jakoby to, co jsme na Křižanově načali v těch týmech, tak tady dokončíme a řekneme si, jestli ano, jestli to je správná cesta. Kdy se tak jako budeme potkávat? V ten pátek? No. Pak, prosím? Jo, jak tam máte výjimku? Odpoledne nám to dáme. Tak já vám končí klasická výjimka. Možná se tam dohodneme poslední hodinu, kterou vy máte, je... Vy máte IKM-ko, a to vám navazují výzkumy. A to je všechno. No, pak tam právě. Jo, tak zhruba půl termínu vám tam dáme ještě 2 hodinovku na Apples. Jo? Pozvánujte. Děkuju. Aby posléze některé věci z toho, o čem se budeme bavit, jste prezentovali 19. listopadu na Infokonu. S tím, ale jestli jste někdy na Infokonu na konferenci byli, tak tam se jako prezentovali konkrétní záměry. Takže chceme udělat tento web, který bude mít návštěvnost. Ne, my takhle se daleko v žádném případě nebudeme. Vy budete mít vymezenou tu doménu, téma, kterým se chcete zabývat, měli byste mít vydefinován problém, chcete řešit, mohli byste tušit asi jakými metodami ho budete řešit, ale nebudete mít úplně jasně nadefinovanou tu službu. Jestli mi teďka nerozumíte, tak je to vlastně ten kvalitativní posun od toho, že jsme si v Křižanově řekli, uděláme pro knihovníky webináře na téma informačního vzdělávání, kde budeme učit nové metody v informačním vzdělávání a budeme do nich hrnout tyto webináře, tyto technologie a toto jsou témata. Od toho, že si definujete tu oblast
informačního vzdělávání, univerzitních knihovníků, ale to, jestli to bude dělat pomocí webinářů, anebo konferencí, anebo napíšete knížku, anebo vydáte metodiky, to je jako věc, která je až daleko. To bude vyvíjet až po té, co se s těmi lidmi budete bavit, budeme sledovat nějaké výzkumy, jakým způsobem se dá, jak lidé se třeba učí, tak aby to bylo efektivní. Rozumíte mě, že jsme to dělali jsme to dobře. Dlouhé roky jsme to dělali dobře. Toto je spíš zase pokus vám dostat do hlavy nějakou strukturu, když budete kdykoliv inovovat nebo zavádět novou službu, tak abyste věděli, jak se to jako dělá dobře. Aby to nebylo takové to jako nadšené, úžasné, chci to dělat a hrnu to. A jsem vlastně zjistil, že sice jako lezu po nějakém žebříku, ale nevím, jestli ten žebřík je dobře nastavený. To znamená ta smysluplnost, účinnost a účelnost těch projektů, na to teďka budeme klást velký důraz. To znamená, první semestr by měl být kladen víc na to, že pojďme se více vzděláváme navzájem, bereme odsah externisty, aby nám ukazovali některé metody, jak třeba prototypovat, jak dělat iterace, jak dělat nějaké business modely. A ten samotný vývoj té vaší služby, a je to aplikační seminář, protože cílem není, aby jsme potom jenom jako teoreticky řekli, no my bychom navrhovali, aby se to třeba udělalo tak a tak, ne to, ta aplikace tam stále zůstává, že prostě vyvinete nějaký produkt nebo službu, což já už jsem to zde naznačil, to můžou být různé věci. To může být od e-learningového kurzu, série konferencí, vydaná publikace, zákon, portál, další věci, prostě jako aplikovaná nějaká věc, to tam zůstává. Ale zkrátili jsme tu dobu, abyste jakoby fakt jako lín, abyste udělali štíhle, abyste si nenamysleli, že uděláte tisíce věcí, ale to je po rok, vás to ničilo, říkali, že už to skončí. Ale abyste prostě věděli, dejme tomu, od poloviny prosince, nebo od začátku ledna, do poloviny června, prostě na té věci děláte. Teď jsme to končili někdy v září, teď to zkrátíme a budete to prezentovat a plus dva bude mít ukončení už někdy v polovině června. My se pobavíme o tom, jestli jste splnili to, co jste splnili, měli, jestli nějaké indikátory byly naplněny. A pokud ne, tak vlastně budete mít případně možnost to jakoby spravit nebo dodělat do září. Pokud ano, bude to všechno sedné, to je jako bravo, skvělý, a teď jste s tím někam na konferenci nebo to něco publikujte, ale budete mít případně jako volné prázdniny a ty nejlepší z nejlepších týmů, jako nejlepší tom, kterým se podařilo opravdu službu nějak vyvinout, my jsme chtěli, aby třeba společně s námi jeli na letní školu a tam v tom nějakém bloku třeba jeden den byl věnován vašim nějakým projektům. A že z vás se vlastně stanou, lektoři, z některých a budete jakoby předávat to, co jste se naučili a to, co umíte a to, co znáte, budete otvírat to vaše téma. Taková je myšlenka. Více o tom budeme bavit v Křižanově, teď to bylo jenom jakoby naznačení toho, tam se to trošku víc posunulo. To znamená, první semestr je víc zaměřen na designové myšlení, ale on design se může vnímat jako různě. Že? Možná jste už četli jako publikace o designu 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, tak my frčíme v designu 4.0. A ten projektový management, ta vlastní exekutiva je víc přesunuta až do druhého semestru. Ty tvrdé projektové metriky a metody, tak to s vámi budeme chtít rozvíjet. Až teprve tehdy, když opravdu budete tu věc, kterou děláte, držet v ruce. A osekáte to tak, abyste opravdu dělali něco, co je uchopitelné, máte na to kompetence, jste schopni toho vyvinout. Chviličku stiším hlas, protože Michal tady mluvil o výškole, doufám, něco vám řekl, ale my jsme vám chtěli ještě pustit takové malinčké čtyřminutové video z jedné zahraniční školy, která, říká vám Michal, kolik těch škol ve světě je? 47, 48. A toto je z jedné, všechny jsou zajímavé. A toto je jedna z těch, která mám pocit, že tak jako v některých oblastech je nám blízká a že ty věci dělá celkem dobře. A to teďka podívejte se na takové čtyřminutové propagační video. Aby tady ten obrázek se vám třeba ještě dostal nějakých multimediálních úzorů a obrazů. To ne? Ano. Interakce člověk počítač. Znáčný tlačítko. Už se stalo. To je ta nejtrapnější situace vždycky. No.
We live in a world where there's more information than anybody knows what to do with. It's so cheap. We can share it instantaneously around the world, and yet it's hard to find the information we need when we want it. You can think about the School of Information as being engaged in the big challenges of information abundance, information ubiquity. While technology is at the core of many of the things we do, it's only at the core, and it's really the custard that surrounds it that gives the place its meaning. How do you take information and make it easy to understand and to work with? How do you visualize it? How do you communicate your findings with policymakers who are going to make decisions based on it? Technology is just too consequential to be left to engineers. You need other kinds of understanding. You need to understand the technology, social, economic, political, that it's embedded in. People come here for different reasons. Some people are really interested in like user experience and design, user research. Some people were already like software engineers and they just kind of want to get more of a flavor of designing. We're a pretty small community here, so it's really easy to get to know people, and not just on the social level, but also kind of to improve your professional outlook in the future, think about your goals, like, and get more ideas from each other. Because of the flexibility of the program, there's only a few required courses, and so you can really decide what you're going to take. I think it's valuable for the students to have people come in from industry, just for them to get a sense of really what's happening out there. The book I wrote was about designing the iPhone user experience, but the class is much broader. So why add sound to your apps? I think the most applicable sounds for us would be just like keyboard presses, like that kind of feedback. Perhaps when you mark some of your outfits as favorites, we can have a little sound effect. The class is project-based. The students are grouped into teams, and they're all designing their own app over the course of the semester. The attractiveness of the iSchool to me was that I had the opportunity to do all of these different things and kind of pick and choose from the buffet of things that I might find interesting. We strongly encourage our master's students to come in with a couple of years of experience, at least. I think they get more out of this program if they do it. I think that they have more to offer. There are really tremendous advantages in being here in Berkeley and in the Bay Area. There's an extraordinary confluence of worlds here. On the one hand, you're in the middle of one of the three or four greatest universities in the world. And there are first grade scholars in everything from history to physics to law to business and so on. So that's an extraordinary environment to be in. I think it's even deeper than that. The culture here, the openness of the culture, the lack of traditional hierarchies that you find in older parts of the US is very supportive of the kind of experimentation, learning by doing, entrepreneurial attitudes that we find are so successful in today's economy. The iSchool is really well known in the Bay Area, and part of it is because of where alumni have ended up. I have my job in no small part because one of my professors not just encouraged me, but literally made the email introductions. There's a lot of reciprocity in sort of the ecosystem, so you know there are a lot of opportunities for us to kind of come back. And we draw them back in for activities. They come and help students find jobs. The alumni are really a core asset. Having this right combination of proximity to where the magic happens in the industry and access to best-in-class professors and academia resources. It was what motivated my final decision. We bring in bright people with great backgrounds. We put them together in pretty intense experiences, and by the end, they often produce things that we could never have imagined. We're at the very beginning. The generations that come through the iSchool will be pioneers in that revolution, but it will last for many generations. Tady v tom videu jsou popsány nějaké principy, teze, na kterých oni staví, ale zároveň je to samozřejmě self-promo té univerzity.
To, co mi tam připadá zajímavé, je jednak to, že staví na spolupráci s absolventy a na tom principu alumny a toho zpětného zapojování těch lidí do toho odboru. A zároveň ale tam já velmi vnímám to, že oni pracují s tím, že ty studenti jsou ambasadoři toho, co se dělá. Že to, jako, že to není právě rozděleno, no to jsme jako my vyučující a to jsou ty studenti, ale oni jsou sami nositeli té myšlenky, té prestiže a toho, jestli ten obor se bude rozvíjet anebo tak někde bude, a bude papírkovat. I moje nebo naše prosba je, aby jako ty ambasadoři té věci jste byli i vy, abyste se jako těmi tématy zabývali tak do hloubky a tak smysluplně, aby se to případně šířili různými kanály dál. Zpátky k APRSu a k nějakému tomu procesu. Ten proces bude takový, že my vám nabídneme nějaké oblasti, na kterých byste mohli uvažovat. Nenabídneme vám konkrétní projekty. To, co jsme dělali v minulých letech, bylo pojďte s námi vyvinout kurz práce s informacemi, který bude pro všechny studenty Masaryčky. Vyvinutá konkrétní věc, ale právě z toho teďka našeho myšlenkového přerodu to nedává smysl. Pojďme si říct, že nás zajímá téma informačního vzdělávání jako jedna doména. Pojďme si říct, že to téma, které teoreticky teďka můžeme uvažovat, je něco jako je digital divide, třeba lidí 55+, vůbec jakoby definujeme. Definujeme tu oblast digital divide a co tam je a co je ta cílovka, čím trpí. A to je poté, pojďme přemýšlet na to, jakými metodami můžeme to měnit. Vůbec ještě, než budeme přemýšlet nad těmi našimi informačně vědními teoriemi, tak bych chtěl vám doporučit sociologii od Jemunce, což je taková ta hrozně velká bible, kterou můžete jenom, je to základně jako sociologická literatura, která mi připadá zajímavá v tom, že si vlastně jakoby kategorizujete oblasti lidského života. Tam najednou vlastně pochopíte, že existuje něco jako rodina a práce a náboženství a volný čas, a najednou si říkáte, jo, tak to jsou vlastně ty oblasti, do kterých my můžeme pasovat ty naše témata. To znamená, když si spojím politiku a politický život a občanskou společnost jako nějaký sociologické téma a vstáhnu to do oblasti třeba kulturního kreativního průmyslu jako naší nějaké dimenze nebo digital divide, tak nám tam můžou najednou vznikat nové problémy a nové oblasti. Proč to teďka tak jako rozšiřujeme? Aby jsme nejeli v nějakém úzkém ránku. Aby jsme prostě teďka si neříkali, že ten náš obor, ta naše oblast je velmi úzce vymezená. Aby jsme přemýšleli, jestli náhodou by nebylo zajímavé řešit nějaké projekty, které se týkají třeba informačního prostředí organizace. Má zaměřit nějaký projekt do oblasti informačního managementu, informačního auditu, říct si nového práce, jak lidi pracují, jak užívají ty technologie a jak ty sdílejí. Nebo naopak, když jsme šli třeba do oblasti bezpečnosti dat. To je velká oblast, bezpečnost dat. A pak si říká, kdo je ta cílovka, pro koho a jakým způsobem to vlastně můžeme bezpečnost dat řešit a zkoumat. To, co já tady tak jako listuji, tak je Tomáš společně s kolegy vydefinovali nějakých 13 oblastí design ve veřejných službách, oblast data miningu pro marketing knihovních služeb, na kterými můžete uvažovat. Nejsou to jediné možné oblasti. Těch oblastí, které si potom můžeme vydefinovat, je více. Ale ta naše snaha je, aby jsme si neřekli, skvěle, teď rychle uděláme 3 konference pro knihovníky, kde jim řekneme, jak dělat marketing knihoven. Protože to téma, které je nad tím, je nějaká zprostředovatelská funkce knihoven, informační služby, ti lidé, ty knihovníci ty služby dělají, asi ty kompetence nemají tak úplně důležité, tak pojďme něco nabídnout. Ale to téma jsou nějaké informační služby a zprostředovatelská funkce a podobně. Proto se s vámi budeme snažit v Křižanově spíš na začátku teoretizovat a dávat nějaké jako i obecné vstupy a bavit se o těch oblastech kulturního a kreativního a informačního průmyslu. A zároveň budeme po vás chtít, jestli byste si tady těch 13 výzev nepřečetli,
a buď už přemýšlejí nad tím, co tak jako nebo si dohledávali nějaké výzkumné literaturu, co by se tam dalo dělat, případně vymýšleli oblasti, které tady třeba definovány nejsou. To, co tady napsáno je, jsme tak jako zaměřovali na ty tři naše větve, to znamená na inovaci informačních služeb, jsou tam nějaké výzvy, jsou tam výzvy i z informačního managementu a jsou tam nějaké možnosti z oblasti vzdělávací informatiky. Neznamená to, že žádné jiné projekty a týmy nebudeme schvalovat, ale zase my jsme asi rádi, aby jsme tu oblast nějakým způsobem drželi u sebe. Co je výstupem APLS 1 a APLS 2? Výstupem APLS 2 je na konci, v polovině června, prezentace vašeho týmu, kde ukážete to jakoby roční snažení, jak jste postupovali, čemu jste došli, jaké byly ty kontaktní body a prvky, jaké jste měli mediální výstupy, jak jste postupovali a co na konci se vám podařilo a nepodařilo. Cílem toho snažení je, abyste dostali zpětnou vazbu, nakolik jste postupovali podle nějakých zažitých modelů, nakolik kolik energie a času a nějakého sociálního myšlení jste do toho vložili, nebo nakolik jste to tak jako nechali být a vyhnít a říkali jste si, ono to nějak dopadne. Využijeme toho, že v relativně bezpečí fakulty si můžete vyzkoušet takový jako malý prototyp nějakého projektíku, který potom ve velkém, podle mě, každý z vás dnes a denně bude dělat ve své práci. Pošlem to v pondělí tady tu věc. Ano, v pondělí to dostanete. A bylo by dobrý, kdybyste si ji pročetli a přemýšleli nad tím. Jediné, co dělal vás, chceme, abyste nad tím přemýšleli. Nějaké dotazy teďka APLS 1 a APLS 2? Jsem to na vás tak vychrlil. Ano, chytám se APLS 1 něco. Jo. Výstupem APLS 1 je setkání v únoru, to znamená, to je přelom těch dvou semestrů, což je na začátku února, kolem 2. 3. Doufám, že víme přesníme místo, čas a všechno, kde budete prezentovat výzkum toho, kam jste se dostali. To znamená, že budete mít nějaké tři zprávy, nějaký marketingový průzkum, návrh prototypu a návrh nějaké komunikační strategie té cílovce. A to, když zpracujete, tak se řekneme OK, teď pojďte do toho vývoje. Máte následujících pár měsíců na to, abyste to opravdu udělali. APLS bude mít takovou dobrovolnou výuku ve smyslu, že my se budeme snažit těm jednotlivým fázím, třeba uživatelského výzkumu, nebo k fázím prototypování služby, nebo k fázím vytváření business modelu, vůbec aby ta věc byla jako udržitelná, jak nastaví nějaký business model té služby, tak budeme vypisovat jednotlivé semináře nebo workshopy, kam můžete, budeme rádi, když budete a nemusíte ale chodit. Bude to spíš tak, jakože, tak jak bude ten čas, tak si řekneme, dobrý, tak na začátku nemá smysl vás teďka zahlcovat nějakýma marketingovýma teoriema a jak dělat marketing projektu, to si necháme až na nějakou další fázi a řekneme, tak teďka přijďte na 3-hodinový seminář, kde se vám tady člověk, který teďka vyvíjel nějakou službu, bude věnovat a projede s váma teorie a řekne, jakými nástroji k tomu můžete přistoupit. Co je na APLSu to krásné i složité to, že je to týmová práce, takové to mušketýrské jeden za všechny za jedno. Že to není projekt, na kterým byste pracovali sami a nesli veškerou odpovědnost. I APLS je snaha jakoby simulovat ten proces té týmové práce, je prostě, vy si ten tým a ty projekty budete vybírat, tím to tak, že řekneme, vy dva chlapy tady děláte dětské divadlo a snažte se, ale že budou se určovat ty oblasti, aby se tak jako budete zhlukovat podle zájmu.
Mé osobní doporučení je, zrukujte se podle zájmu tomu tématu, úplně se nevažte na to, kdo s tím jako kámoší. Obecně, když děláme nějakou jako analýzu, tak projekty, které na začátku byly složeny pouze na základě takové té osobní sympatie, s tebou chci pracovat a pojďme, ať je to cokoliv, jestli jako zvládneme, nedopadaly úplně nejlépe. Stejně se zgrupujete podle toho, jak se znáte, ale jako možná přemýšlejte nad tím, že i z hlediska vašeho třeba dalšího uplatnění by nebylo úplně špatný třeba nějakou tu vazbu přetrhnout, to neznamená, že už tě neuvidíte, že jo? A pracovat třeba s nějakými dalšími lidmi. Obecně, co je největší ještě problém, a prosím, teď jsem ho vlastně tady definoval, nejsou kompetence, nejsou finanční zdroje, ale jsou to lidé. Když se koukneme zase na předchozí aplsy, tak zjistíme, že ty lidi neměli problém s tím, že by něco nevěděli. Nebo neuměli, jsou velmi schopní se to doučit, nebo některé věci outsourcovat, nebo vytvořit nějaký barter, ale že tam prostě najednou to jde do těch stavů. A ty neděláš, a ty děláš, a ty se neozýváš, a ty mě nemáš rád, a prostě rozjíždí se tam taková ta jako spirála, což na jednu stranu pro nás je takový jako, vždycky sedíme na té poradě a říkáme, tak čeho jste blízké, to tam po sobě jdou, a to jak vypínáme, až to nečteme, ale v podstatě ono zase to nějakým způsobem simuluje ty procesy, které aspoň z mé zkušenosti potom někdy potkáte, nebo teďka potkáváte. Je velmi často v práci, si nemůžete vybírat, s kým na té věci budete pracovat. Nejsme kloni, že? Nejsme všichni úplně stejní, a díky bohu, že nejsme všichni stejní. Takže využití té různorodosti a naučit se využívat tu dynamiku toho týmu je jedna z takových jako skrytých věcí toho, čeho byste se měli naučit. Že nestačí mi na začátku jenom ten nápad, téma, vášeň a něco umět, pokud se vám to rozloží jako lidsky, tak to prostě velmi těžce potom jako lepíte. A ty projekty, které teďka nedopadly, asi tři, tak tam, když jsme to jako potom definovali proč, tak to jasné tam bylo, že ty lidi se spolu nekomunikovali, kašlali na sebe a šli si po krku. My nějakým způsobem pro letošek lépe definujeme roli mentora. Každý ten tým dostane svého mentora. Dřív jsme toho mentora nechávali jako krizového manažera, případně, že ty lidi už na sebe vytahují kudly, tak to by měl být ten člověk, který by zasáhl. Teďka ta myšlenka je spíše, že mentor rovná se, což je člověk buď z KISKu, anebo někdo jako externí, kterého vám třeba doporučíme, nebo si najdete, je spíš člověk, který je uvnitř toho projektu, ale není to koordinátor, není to člověk, který to jakoby vám deleguje a říká, co máte dělat, to ne, to vy si máte řídit sami, ale více sleduje, co se tam děje a dokáže některé věci jako zastavit, mediovat a případně o těch věcech se bavit. Aspoň taková je myšlenka. Tak, napadá vás ještě něco, prosím, na to zda? Infokon, chcete se tam na Infokon? 19. přijďte na Infokon. Je to ono jakoby povinnou součástí, abyste se zúčastnili toho 19. listopadu. Je to povinný pro všechny členy týmu, tak se říká, že to vždycky má tak polovina, že? Víte co, to je? No, děkuju. No, nevím, co vám na to mám říct. Já si myslím, že je dobré a nutné, abyste tam byli. Na druhou stranu, jako pokud to celé stavíme na nějakém principu jako důvěry a otevřenosti, tak já chápu, že někdy můžete být nemocní a věřím vám, že jste nemocní. Věřím vám, že někdy můžete být na super důležité služební cestě nebo vás neuvolní z práce a v tu chvíli samozřejmě je to pochopitelné. Doufáme, že to nebudete zneužívat. Ale jako, je to nastaveno tak, že to je povinné. Ale samozřejmě jsou tam některé věci, které prostě asi ovlivnit může, nemůže. To znamená, zkusím to ještě zrekapitulovat, dostáváte dokument, čtete dokument, přijíždíme do Křižanova, intenzivně 2 dny pracujeme, až nás to uvolní hlava, v Křižanově dostáváte nějaké dílčí úkoly v tom nějakém pracovním týmu, který tak potom může zůstat, ale nemusí, může se potom jako rozpadnout nebo předělat. Na něčem pracujete, máte u nás asi 3 úkoly na ty 3 týmy, ty nějakým způsobem týmově zpracujete, na začátku listopadu nám to odprezentujete, bavíme se o tom, buď je schváleno, nebo je to předěláno, za 14 dní prezentujete na Infokonu nějakou vizi a misi toho projektu, opět něco prototypujete, v únoru se setkáváme, dochází k
k tomu jakoby totálnímu odfajfkování a vytváříte tu exekuci, uděláte na té věci. Jo? Abyste v polovině června to mohli ukončit. Ideálně splněno, užíváte si léta. Když jsou tam nějaké jako věci, které je potřeba vychytat, tak ještě na to máte ty 3 měsíce, aby do toho září jste to vychytali. Protože teďka vlastně my jsme těm týmům někdy v polovině září řekli, no jo, pěkný, jo, ale chvíli vám ještě jako měsíc a půl práce. Což znamená, že si to zapište prostě znovu. A když vám to řekneme v polovině září, tak to úplně není ideální, že vám to řekneme v polovině června, si myslím, že ještě s tím máte možnost něco dělat. Takže tam budeme s lidmi, kteří to opakují. Ne, nebudete tam s lidmi, kteří to opakují. Oni si to zapisují ve svém vlastním režimu. Takže oni si ty věci, které nějak nedodělali, nebo se jim nepodařili, tak už v tom týmu s tím mentorem si to řeší sami. Budete to dělat tady na tomto půdu. Dobře. Jestli nemáte žádné další dotazy, tak ještě nekončíme. Já bych na závěr poprosil Františka Doleckého. František je člověk, který k nám, je to člověk, je to muž. František k nám přišel někdy před rokem, nevím už odkud, správně své fakulty. František, když jsi mi říkal, proč jsem šel, už si to pamatuju. František byl členem nějakého týmu mimo školy, adventure. A já jsem mu poprosil, jestli ten projekt, který ve 4 lidech teďka rok jako nějak dělali, jestli by si pro vás jako nenachystal nějakou prezentaci toho, co dělali, abyste vlastně viděli jako konkrétní výstup nějakého projektu. K tomuto se asi také dostanete, jenom ta cesta tentokrát bude trošku jiná, nebo ještě jiná. František a jeho tým a ještě další jeden tým, v podstatě to, co my teďka vám chceme předávat, tak oni se buď intuitivně, nebo vlastní sebepílí a sebevzdělávání k tomu dostali. My jsme jim to nedávali, ale oni si našli kanvas, různé metodiky a podle toho to vyvíjeli. Ostatní týmy to úplně nedělali a občas to bylo vidět, že tam došlo k nějakému problému. Takže František a jeho tým a jejich 15-minutový příběh jejich projektů. Pěkný podvečer, děkuji Petrovi za hezké představení. Která ještě možná začala tím, jak jsme se dali dohromady jako tým. Já jsem přišel na KIS, jak Petr říkal, studoval jsem fakultu sociálních studií, mezinárodní vztahy a bezpečnostní studia, studoval jsem ještě práva. A na KISK jsem šel v situaci, kdy jsem ty práva přerušil, rozhodl jsem se, že to nebude moje cesta a pustil jsem se teda do studia na KISKu. Já už jsem teda měl jakýsi plán, co bych chtěl dělat v rámci projektu a to téma bylo vzdělávání. Hodně mě zajímaly technologie, věděl jsem, že ve světě je hodně online kurzů, že se tady ta oblast hodně rozjíždí a přijel jsem na ten výjezdní seminář už s nějakou myšlenkou v hlavě. To jsem tam prezentoval, pak jsme se dali dohromady jako tým a vydrželi jsme tam vlastně až celý rok. Ve středu jsme projekt prezentovali a já vám teda řeknu dnes ty hlavní věci na naší cestě. Takže tohle před rokem, jakmile jsme měli schválený ten projektový plán, tak jsme hodně úsilí věnovali do toho, abychom se sami vzdělávali. To znamená, že skoro celý podzim jsme strávili různými výzkumy, chodili jsme za odborníky, dělali rozhovory, bavili se s firmami, s neziskovkami a zjišťovali jsme, jestli ten náš nápad má vůbec nějaký smysl. To se o tom není myslí. Takže tady jsou některé konference, které jsme navštívili, některé za to stály, jiné už tolik ne. Možná to sympozium bych zmínil, to bude i teď na podzim, kdybyste měli zájem, rozhodně pro podnikání dobrá volba. Jinak Jihomoravské inovační centrum pořádá Startup Club poměrně často, tam rozhodně se taky vyplatí zajít, možná i ten Business Heroes. Byli jsme i na akci od Google, který nás pozval, abychom se prezentovali, což pro nás bylo velmi přínosné, tam jsme poznali spoustu lidí, spoustu kontaktů si udělali. A zároveň jsme teda kontaktovali různé osobnosti, které nám dávaly jak teda svoje know-how, připomínky a jak nás posouvali dál. Zmínil bych tady možná pana Štefla ze SCIA, který hodně mluví o vzdělávání, právě lidi kolem Google, nebo i tady kolem brněnské
startupové komunitě. Dále jsme teda formovali různá partnerství s dalšími projekty. Snažili jsme se v rámci té České republiky poznat projekty, které tady působí v oblasti vzdělávání. Takže tam nahoře jsou některé z nich. Možná znáte Kánovu školu. Zná někdo Kánovu školu? Super. Pak teda Google Education Group a třeba taky Uncollege. Uncollege je hnutí ve Spojených státech, které založil Dale Stephens. Já o tom člověku budu za chvilku mluvit, protože jedním z našich projektů je to, že vydáváme jeho knihu. A ten člověk je v žebříčku Forbesu 30 od 30 ve vzdělávání a to člověk, kterému se dostává hodně mediálního prostoru. A to, že jsme se s ním nějak spojili online, nám taky hodně v tom projektu pomohlo. Zapojili jsme se do soutěží. Social Impact Award byla středoevropská soutěž. Tam jsme se dostali do 12 nejlepších týmů. Bohužel jsme teda nevyhráli, ale byla to super zkušenost. Singularity University to byla zase globální soutěž, kde ta konkurence byla obrovská. My jsme neuspěli, ale měli jsme tam takovou zajímavou zkušenost, kdy jsme museli náš nápad prezentovat dvěma investorům. Bylo to v Jihomoravském inovačním centru, byli to dva pánové, kteří řeší globální projekty v řádech, řekněme, desítek milionů dolarů. A to byla opravdu velmi těžká zkušenost, jsme tam přišli, měli nějakou představu, jak jim popíšeme svůj prototyp, a je to úžasné. Ten jeden pán řekl, just pitch, 2 minutes. Jo? Řekl, jestli máte 2 minuty, ty nás přesvědčte. My jsme ten pitch udělali dost špatně, pitch teda v prezentaci. A tam se nám ukázala jedna věc, která nás taky hodně pak posunula dál, že není úplně důležité člověku prodat ten produkt jako takový, ale tu myšlenku a sami sebe jako lidi. Což hodně lidí v Česku se vás třeba pak bude ptát, jako co je ten váš produkt nebo služba, a chtěli, abyste jim to popsali. A dál důležitější jim prodat ten nápad a sami sebe. No a poslední je Edwina, tam jsme teda teď nominováni na vzdělávací počin roku. Byli jsme v nějakých médiích. A teď už je to tak, že nám do mailu chodí nějaké pozvánky, je tady nějaká nadace Zdeňka Vatary. A pak teda ještě Hanka možná pojede na workshop konzultační firmy McKinsey & Company do Říma. A jeden z dalších výstupů je teda to, že jsou dva nové předměty na KISKu. Já jsem se teda zapojil do KISKu, co se týče větve vzdělávací informatiky, o které jste dneska slyšeli. Předměty jsou sebeřízené online vzdělávání. Tak, teď teda, jaké ty projekty jsme tvořili. Tyhle kočky jsem tam fakt nechtěl, ale nakonec to neprošlo. První akce byla KISCAT, byla naše minikonference, kterou jsme udělali hned na podzim. Bylo to zhruba pro 50 lidí ve Falku. Téma bylo rozvoj projektu. Pozvali jsme tam lidi, kteří byli pro nás tenkrát nějak důležití a dalo by se říct, že ta akce byla úspěšná. Máme v plánu dělat další, takže rozhodně, pokud budete mít zájem, můžete přijít. Mimo školu, ptám se, kdo zná mimo školu? Aha, 60%. No, mimo školu je takový, řekněme, rozcestník pro sebevzdělávání. Místo, kde by si měli shromažďovat lidi, kteří preferují to, že si sami zvolí, jak se vzdělávají. Lidi, kteří mají rádi technologie, kteří dělají online kurzy. A tohle je místo, teda, kde najdete spoustu zdrojů, takže se tam určitě podívejte a něco si najdete. Tohle je ta kniha, o které jsem mluvil, Hacking Your Education. Je to o tom, jak se vzdělávat mimo školu a naučit se ještě víc než v té škole. Když to shrnu takhle v jedné větě. Ta kniha bude k dispozici v říjnu a jelikož teda ji děláme jenom v omezeném množství, tak i studenti KISKu budou mít jedinečnou možnost tu knihu získat na rozdíl od většiny lidí. Tak, další projekt je Adventure Design Model, kde budete pracovat s takovým business model canvas, takové plátno, kde si navrhujete, jak ten business vypadá. My jsme vzali tady ten princip toho plátna a aplikovali to na vzdělávání. Ten nástroj už použil skoro 200 lidí ve svých workshopech a máme v plánu to dál i používat, k tomu děláme nový web. Věřím, že mnozí z vás tím taky budou brzy pracovat. Tohle byla naše původní myšlenka. Tohle jsme vlastně chtěli dělat celou dobu, ale mezi tím jsme teda udělali ty předchozí projekty. No. Tohle je naše adventure aplikace,
Ta myšlenka je taková, že na webu máte velké množství online kurzů, videopřednášek, knížek, e-booků. A my jsme si řekli, co kdyby tohle všechno bylo na jednom místě. Takže udělali jakýsi agregátor. A co kdyby zároveň ten člověk měl možnost si tam odklikávat, co už viděl, co chce udělat, co se chce naučit. Takže jsme udělali prototyp tady té věci, a teď to je ve fázi testování a chceme to rozvíjet dál. V tuto chvíli je to teda naše hlavní věc. Tak, tady pár věcí, co my jsme se za tu roční cestu naučili. Je to daleko víc, než se vezlo tady na ten slide. A já zmíním jenom teda pár věcí. Ta první je, jak hledat a hodnotit informace. To bylo pro nás dost klíčové, třeba na mimoškolu.cz je asi 50 zdrojů, kde se vzdělávat. Je to asi tak 10% všech, co jsme našli, protože jsme dělali spoustu rešerš, ale museli jsme vybrat, co má smysl tam dávat a co nikoli. Další věc, jak se rychle učit, chybovat a jít dál. Petr už mi tady vzal tu moji hlášku o maratonu a sprintu, ale je to vlastně přesně tak, že často jsme měli i my nějak pocit, že ty věci nejdou dobře, ale vždycky jsme se z toho vyhrabali, ale důležité bylo jako rychle jít tam. No a ten poslední bod je vlastně samé. Teď teda, co plánujeme dál, budeme dál rozvíjet všechny ty projekty, které jsem zmínil. Plánujeme některé věci začít dělat komerčně, předně teda školení a workshopy u jednotlivce a firmy. Zvažujeme, že založíme občanské sdružení, které by zajišťovalo ty aktivity, a nebo budeme podnikat na živnostenský list, to ještě nevíme. Zároveň teda vznikly ty dva nové předměty a chceme jim trochu víc se zapojovat do dění na tisku. Teď teda něco navíc, takových 12 doporučení, co mě tady napadlo v průběhu dne, napsal jsem to tady do prezentace. Vím, že dneska už jste tady zažili tu menší informační expozi, takže nebudu to dlouho natahovat. To by byla věc. První věc, co mě napadá, je, že dobré si vybrat, co vás fakt jako baví, abyste v tom projektu dělali něco, pro co jste nadšení. Petr říkal nejen podle toho, které lidi znáte, ale nějaký problém, který fakt chcete řešit. Co se týče sítě, je důležité se bavit s lidmi, které neznáte. Znáte někdo ten koncept slabých vazeb? Může někdo říct, co to je, prosím. Já jsem si to hledal, protože jsem si nebyl jistý, jak to definovat, ale říkal jsem si, že někdo to bude určitě vědět. Slabá vazba. Takže si všichni povinně přečteme Barbášiho a určitě si tím tady. Dobře, dělali nějaký výzkum, kde zjistili, že většinou si lidi najdou práci tak, že jim doporučí někdo, koho neznají. To znamená slabá vazba. Silné vazby, to je rodina, kamarádi, s kterými se bavíte nejčastěji. A tady ta slabá vazba může být někdo, koho potkáte na konferenci, nějaký vzdálený prostě partner. A tady ti lidi třeba nám nejvíc pomohli. Založte si LinkedIn, to je taky asi dobré určení. Pak teda k těm akcím, my jsme se hodně vzdělávali tím, že jsme chodili na akce, bavili se s lidmi na různé konference, workshopy, těch konferencí bylo asi 20 za rok. A i když jsme teda chvilkama měli pocit, že je to zbytečné, tak většinou z toho něco bylo. Poslední bod, veďte si nějaký systém na spravování informací. Já všem doporučuji Evernote, že to používám už dlouho, ale těch aplikací je spousta. Je to něco, co vám umožní mít pořádek vašich informací. Protože teď budete vlastně na iSchool, tak je to dost klíčové, abyste tady tu dovednost ovládali. Tak, ta další věc, nahoře, nepřestávajte se vzdělávat. Hodně lidí, když jde na výšku, tak to bere tak, že až z ní vylazí, budou hotový, pak už půjde to do práce, nebudou se vzdělávat. Ráno jsem měl možnost mluvit s jednou slečnou, která měla dva magisterské tituly, je už 3 roky nezaměstnaná, ptal jsem se jí, kde je chyba. A ta chyba byla v tom, že jsem myslel, jako, že je připravená, ale ten trh ji nějak nechce. Ale ten problém je v tom, že nějak jako přestala vykovat idealitem. Pak bych vypíchl to nasazení, že skutečně je důležité pracovat víc, než se očekává. Dost často se dá výška udělat, takže neděláte nic moc, nějak projdete.
není to úplně jako dobrá strategie ten projekt dotáhnout do konce a abyste třeba už po studiu měli nějaké zajímavé nabídky. Nepohodlí, jsem rád, že to můžu říkat zrovna z tady toho místa. Pro mě třeba dost nepohodlná mluvit na veřejnosti, to vždycky bylo, že s tím jako snažím nějakým způsobem pracovat, ale já jsem třeba tady prezentaci asi pro 60 lidí, že to bylo na kameru, bylo to pro tu vzdělávací komunitu a já jsem z toho fakt hodně nervózní, ale nakonec se to nějak překonal a vím, že to hodně posunulo nás i celý ten projekt dál, takže zkuste dělat věci, které jsou nepříjemné. Osobní zodpovědnost je celkem jasné, ale stejně furt hodně lidí se vymlouvá jako na okolní prostředí, na to, že prostě je špatný čas a tak dál. Ve chvíli, kdy děláte projekt, tak to nikoho nezajímá, nezajímá to ani vašeho mentora, okolí, rodinu, nikoho. Kritika a selhání. Člověk musí být hodně splachovací, protože když my jsme třeba začali, tak spoustu lidí nám říkalo, že vykašlete se na to, vůbec tomu nerozumíte, nic tady jako nezvládnete, děláte nesmysly. Jo? Dost často jsme dostali takovou zpětnou vazbu, teď po roce to vypadá trošku jinak, ale kdybychom na začátku poslouchali ty zlé jazyky, tak bychom možná někam nedošli. Reputace je hodně důležitá věc, protože se budete hodně bavit s lidma ven té školy, snažit se jí hájit za každou cenu, jak online, tak offline, a pamatovat na to, že teď už vlastně jste studenti, kteří nesou někam dál poselství toho svého ústavu. A už víme, jako, že se to často vrací. Zatím teda hodně pozitivně a bylo by dobré, aby to tak zůstalo. Co se týče těch rádců, u toho bych taky chvilku se zastavil, protože spousta lidí vám bude radit, jak máte dělat svoje věci, ale vždycky říkám, že po světě chodí hodně konzultantů, kteří nikdy nepodnikali, a poradců na vztahy, kteří jsou rozvedy. A proto byste měli jako přemýšlet nad tím, jestli ten člověk má vůbec odbornost, abyste si od něho něco vzali. Co se týče studia, potkal jsem už hodně spolužáků, kteří měli problém studium dokončit nebo ho prodlužovali, protože si řekli, teď máme projekt a je to jakýsi důvod, proč si to prodloužit nebo nedodělat a tak dál. Nemyslím si, že to je dobrý argument, protože spousta lidí studuje dvě školy, hodně náročné, zvládá ještě pracovat a spoustu věcí k tomu, takže rozhodně bych studium jakoby neházel na druhou kolej kvůli projektu ani naopak. No a ten poslední, když už se blíží afterparty, celý den jsme tady pracovali, si myslím, že je důležité občas si vypnout, jít se třeba opít s kolegy, tak dále. Tak, to je asi ode mě všechno. Rozhodně se podívejte na mimo školu, náš Facebook, na adventure.cz. My bychom chtěli s kolegy připravit takový jako malý manuál, co jsme přišli za rok v tom projektu a dávám tu dispozici najednou. Asi budeme i na tom aplikačním semináři, takže můžeme se spolu bavit. Kdybyste cokoliv měli, tak přijďte a rád čímkoliv i ostatní kolegové pomůžeme. Takže jestli máte nějaké otázky, rád odpovím.